Celoplošný záklop. V jeté části střešní roviny vpravo od úžlabí budeme instalovat celoplošný záklop. Postupujeme opět od spodní hrany kontralatě. V úžlabí je potřeba prkna zaříznout do úhlu dle tvaru úžlabí. Celoplošný záklop slouží jako podklad pod neprofilované krytiny Semline a SRP Click. Nejvhodnějším materiálem je dřevo, dřevěná prkna, o minimální tloušťce 24 mm, coulová prkna. Záklop lze kotvit pomocí hřebu. Pro lepší soudržnost konstrukce je však doporučeno použít pruty. Zejména v místech, která mohou být více zatěžována, například úžlabí. V bednění pokračujeme až po horní hranu kontralatí.